A další komentář ve studiu ČT24 s Petrem Boháčkem, analytikem Asociace pro mezinárodní otázky. Přeju vám pěkný den. Dobrý den. Když zůstaneme nejdřív u toho současného sporu o rozpočet, do jaké míry se změna v Senátu a ve sněmovně reprezentantů projeví právě na něm? Naprosto zásadně. To je ten hlavní důvod, proč se republikáni a demokraté nebyli schopni dohodnout před tím novým rokem, před koncem toho minulého roku. A je to zajímavé kvůli tomu, že ty síly se přeskupují v americké politice. Donald Trump samozřejmě chtěl využít těch posledních týdnů k tomu, aby dosáhl toho jednoho z největších slibů, které dal během kampaně, to je ta zeď. Ale samozřejmě nyní je ta síla spíše na straně demokratů a nemyslím si, že oni nějakým způsobem odstoupí. Myslím, že dnes už mají demokraté ve sněmovně připravený zákon, který prodlouží to financování federální vlády, ale jenom s tím omezeným rozpočtem na tu bezpečnost na hranicích. Takže bude to opět na Donaldu Trumpovi a myslím, déle ten spor potrvá, slabší Donald Trump v tom sporu bude. A právě když se u toho zdržíme, protože shutdown nebo to problematické financování chodu vlády, americké vlády v případech různých sporů se tady objevuje poměrně často, opakovaně. Pojďme ho možná vysvětlit, na základě čeho k němu dochází a kdo v tuhletu chvíli bude v té silnější pozici ve vztahu k tomu stávajícímu sporu. Tak dochází k němu často, protože vždycky se samozřejmě musí všichni do určité míry shodnout, aby se schválil ten rozpočet. Jde tam zejména o Senát, ve kterém se musí získat až 60 hlasů, 60 senátorů pro ně musí zvednout ruku. To rozdělení těch sil je většinou nějak poměrné, takže 51 hlasů v tom minulém kongresu měli republikáni, zbytek demokraté, takže je vždy potřeba nějaký souhlas té druhé strany a to je ten samozřejmě hlavní spor. Je opravdu těžké říct, kdo nakonec zablokuje celou tu iniciativu, ale už před tím koncem minulého roku zde byla návrh, na kterém se shodli jak republikáni, tak demokraté, aby se prodloužilo aspoň o několik měsíců to financování, ale Donald Trump to shodil ze stolu, rozhodl se to nepodepsat, takže zatím to vypadá, že Donald Trump je ten, který chce nepřistoupit na žádný kompromis, což samozřejmě v té nové konstelaci kongresu bude pro něj problematičtější. A u ní se prosím ještě také zdržme, protože v čem mu bude nejvíc chybět ta většina v obou komorách, kterou doteď měl. Protože v Senátu, který je v řadě ohledů velice významnou komorou, tak tam vlastně republikáni posílili po těch volbách podzimních. Ve sněmovně reprezentantů, jak už zaznělo, tak to je naopak, tam získají dominanci demokraté. V čem konkrétně to bude nejvíc obtěžovat, řekněme, jeho administrativu? No, můžeme říct, že úplně ve všem, protože v minulém nastavení měl zejména kontrolu obou komor. I když republikáni trošičku posílili v Senátu, tak nezískali dostatek hlasů těch 60, aby mohli tu legislativu lepším způsobem protlačit. Takže myslím, že to bude zásadní změna pro něj. A v kontextu jak těch nastávajících nebo blížících se prezidentských voleb, tak nějaké ekonomické, řekněme, zpomalení americké ekonomiky, tak tlaku ohledně jeho vyšetřování bude Donald Trump pod větším a větším tlakem nějakým způsobem zmobilizovat své voliče, získat si větší podporu a získat nějaké politické úspěchy, což samozřejmě může vést k tomu, že bude se chovat radikálněji, bude chtít uspokojit právě tu skupinu voličů, která pro něj volila, a ne nějakou širší konsenzuální politiku. A to si myslím, že může být zejména nejdramatičtější rok zatím, co jsme viděli od Donalda Trumpa, kvůli tomu tlaku a kvůli tomu, že nebude mít ty spojence, se kterými až do nyní spolupracoval. A co se týče toho, jak moc se může v tomhle opírat, nebo pokud opravdu dojde k ještě vyostření té jeho už tak kontroverzní politiky, jak moc se může opírat vlastně o republikánskou podporu. Tam se i kvůli tomu, že například nově zvolený senátor Mitt Romney ho poměrně ostře kritizoval, když bilancoval jeho dosavadní působení v Bílém domě. Jak stabilní oporou jsou pro Donalda Trumpa a budou pro Donalda Trumpa vlastně republikánští zástupci v obou těch komorách? To bude ta hlavní otázka roku 2019 a myslím, že v republikánské straně bude probíhat nějaká vnitřní diskuze o tom, jestli Donald Trump je opravdu tím nejlepším kandidátem, který přinese vítězství republikánům. Protože před těmi třemi lety republikáni podepsali do určité míry dohodu s ďáblem, kde se vzdali nějakých svých hodnot, které tvořily tu republikánskou politiku v několika posledních desítkách let, s tou vizí, že Donald Trump jim přinese to vítězství. Ale vidíme, že tomu tak možná nebude, se to tak nemusí stát nyní. A pokud republikáni si opravdu uvědomí, že Donald Trump není jejich nejlepší šance na vítězství, můžou zkusit nějakou jinou taktiku a možná zvolit jiného nebo vsadit na jiného kandidáta, který bude moct.
zahrát tu antitrumpovskou kartu v těch volbách 2020 a tím vzít největší triumf z karet právě demokratům. A tato vnitřní diskuze v té straně bude naprosto zásadní pro rok 2019 a zejména 2020. A je vidět, proniká nějak na veřejnost víc než jen v těch ojedinělých vyjádřeních některých významnějších republikánů? Určitě, samozřejmě ta kritika funguje dlouhodobě. Tam šlo zejména o to, že republikáni a Donald Trump měli takovou vnitřní dohodu. Donald Trump schválil všechny konzervativní soudce, byl schopný podepsat docela radikální daňovou reformu a nějakým způsobem spolu fungovali republikáni výměnou za to, nějakým způsobem nerozšiřovali to vyšetřování do jeho kauz ohledně napojení jeho kampaně a Ruska. Jenomže tato dohoda nyní nebude moc fungovat, zejména kvůli tomu, že demokraté budou ovládat sněmovnu. A tím pádem se opravdu bude moc objevit ta debata o tom, jestli Donald Trump je opravdu tím nejlepším kandidátem pro tu stranu jako takovou. Petr Boháček, analytik Asociace pro mezinárodní otázky, byl naším hostem. Děkuji vám za to a přeju hezký den. Děkuji za pozvání.